Dobrý den, vítejte na tisko. Takže není to o tom, že jsme spojenci v rámci těch frakcí na všechno. Já myslím, že všichni členské státy tam bojují především za své zájmy, ale samozřejmě společně musíme řešit bezpečnost, migraci, zahraniční politiku, která není funkční, nebo obchod se Spojenými státy, a určitě myslím, že koncem července budou zase na stole sankce vůči Rusku a další věci, takže je důležité potom samozřejmě, kdo bude předseda komise, kdo bude předseda Evropské rady a parlamentu. Na shledanou.